Chcem hrať s tebou na hena, pamätáš, jak si bol dneska toxík? Pamätáš? Ty ticho, more, znamená, že aj more, buď ticho, ty sračko, vole, najdu si tě ty. Tak Ty pojď na buď ticho, vena. vole. Pojď na Ticho, vena. vole, seš matičko, vole. Dobre, pojď na vena. Normálně ty zabiju, more, buď ticho, vole. Daj ready, Už to daj bylo, ready. už neumíš hrát, Daj neumíš hrát, ready. neumíš hrát. Jsi sračka. Koupil si sportní účet, vole. Jsi Daj matička, ready. vole, matička, vole. Trpaslík. Daj ready. Jsi trpaslík, vole. Máš na Epic Games trpaslík MK. Daj ready. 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 Ľudia, toto, takíto kidi, ktorí sú